se ocitl? Kde jsem se to ocitl? Krásný zámek. A je tady dokonce i svatý Florián, patron hasičů. No, koho bychom dneska mohli hasit? Budeme hasit smutek. A kde? No, vypadá to na Frýdek místek. A hledáme Frídu. Mohli bychom se zeptat tady v květinářství. Krásně to tady voní, tak pojďme. Je tam někdo? Sláva! A zeptáme se tady paní květinářky. Třeba bude něco vědět. Třeba bude vědět, kde je 12 měsíčků. Dobrý den. No ahoj. Já se jmenuji Strašpuňák a hledám, prosím vás pěkně, něco jako Frýda nebo něco takového. Jo, Frýda, ten obchodní dům velký. Asi ano. Přímo rovnou za nosem. Rovnou za nosem. Tak vidíte to, rovnou za nosem. Už to cítím. Jdeme za nosem. Asi je to blízko. Musím jít utíkat. Musím utíkat. Škoda, že nám tady nepřišla pomoc myška Šňupka. Už je to tady. Už bychom měli být na místě. Obchodní centrum Frýda. Našli jsme to. Našli.